Davide, jak jsi to dělal, že jsi dával tolik gólů? No, tak asi to člověk trošku musí mít v sobě, ale já říkám, že hodně záleží na spoluhráčích a za mě je dobrý centr je půl gólu, takže máte tady někoho, kdo to umí trošku kopnout, že bych ti to ukázal? To je přesně to, o čem jsem mluvil. Po takovém centru, to se to dává snadno. Docela umí kopat, jak se jmenuje ten kluk? Volám se Lukáš Hrastín a už se na vás těším.